Severní ledový oceán je nejmenší a nejmělčí oceán. Nachází se na ledovém severu, mezi Severní Amerikou a Eurázií. Někteří lidé ji považují za součást Atlantského oceánu. Severní ledový oceán má průměrnou hloubku 1205 metrů a pobřeží 45 389 kilometrů. Jižní oceán je nejmladší z 5 oceánů a obklopuje kontinent Antarktidu. Někdy se považuje za rozšíření Tichého, Atlantského a Indického oceánu. Jižní oceán má průměrnou hloubku 3270 metrů a pobřeží 17 968 kilometrů. Indický oceán je nejteplejší oceán a nachází se mezi Jižní Asií, Afrikou a Austrálií. Má průměrnou hloubku 3741 metrů a pobřeží 66 526 kilometrů. Indický oceán je známý svými krásnými korálovými útesy a rozmanitým mořským životem. Atlantský oceán je druhý největší oceán a nachází se mezi Amerikou na západě a Evropou a Afrikou na východě. Má průměrnou hloubku 3646 metrů a pobřeží 111 866 kilometrů. Atlantský oceán je známý svými silnými oceánskými proudy a bohatou mořskou biodiverzitou. Tichý oceán je největší a nejhlubší oceán. Nachází se mezi Asií a Australázií na západě a Amerikou na východě. Tichý oceán má průměrnou hloubku 3970 metrů a pobřeží 135 663 kilometrů. Je známý pro své úžasné korálové útesy, rozmanitý mořský život a četné ostrovy. Pokud se vám toto video líbilo, dejte mu palec nahoru a přihlaste se k odběru našeho kanálu pro více podobného obsahu. Rádi bychom od vás slyšeli v sekci komentářů. Dejte nám vědět, o kterých zemích, provinciích, městech, řekách, mořích, jezerech, horách, pouštích nebo jiných místech byste rádi viděli další videa. Vaše zpětná vazba nám pomáhá vytvářet obsah, který se vám bude líbit. Díky za sledování.